Tyhle, to je nějaký nasraný. Já, no to skáče. Ale to babka neříkala, ne, jak dlouho je to parkování. Ne. Asi jednou. Máš jednou. Tak pohodě, já tě rozvrážím trošku, pojď. No jo, no. Čum na mě, ty hovado. No, vidíš to, jak posloucháš, a? Vízení? No, to je krásný. Jak má banána, no, to je. Čum. Ty jak to žere. Dej mi taky hajzla. Hovna to.